než se nám Rostě připojí a vyřeší problém se zvukem, tak vám řeknu, jak vlastně bude ta červená fáze probíhat. Já dám Rostěvi 3 životy, už nám tam naběhly, a budu pokládat jak vaše dotazy, tak dotazy, které tady mám připravené. A Rostě samozřejmě bude moct odpovědět, nebo bude odpovídat, a pokud nebude chtít odpovědět, tak prostě řekne, že nechce odpovědět a přijde takovýmto způsobem o 1, 2 nebo 3 životy. Pokud přijde o všechny 3, tak rozhovor končí. A já už pomaličku vidím, že Rostě se nám připojuje, tak budeme doufat, že zvuk bude v pohodě. Tak přidávám Rostě. Čáry, no. Máry, fuk. Ano, tak doufám, že už zase budeme chrastit. Výborně, výborně. Nechrastíme. Rostě vidíme. Já jsem mezi tím vysvětlil, Rostě, pravidla, máš 3 životy, můžeš samozřejmě odpovědět, ale o ten život vlastně přicházíme oba tím, že já pokládám blbý otázky a tím, že ty jsi srab odpovídat. Takže takhle to... Neházej to na mě. Takhle to je. Tak, dáme rychlý rozstřel na začátek. Rakety, kulomet. Ne, otázky. Výborně. Trošičku, neříkám na tělo, ale je to spíš tak jako na rozehřátí. Tak, Rostě. Dávej. Káva nebo čaj? Čaj. Maso nebo zelenina? Maso se zeleninou. Whisky nebo džus? Whisky piju rád. Teď další trojice otázek. Canon nebo Nikon? Panasonic Lumix GH5 je přede mnou, ale jinak fotím na Canon. PCčko nebo Mac? Teď jedu na Macu, takže by bylo pokritický říkat něco o Windowsu. Adobe nebo DaVinci? Adobe, 100%. Tak to jsme byli teď malinko v té odborné terminologii a teď půjdeme do té, nebo odborné filmařské terminologii, a teď půjdeme na leteckou. Airbus nebo Boeing? Airbus, mají větší letadlo. Smartwings nebo Ryanair? Ryanair, jednoznačně. Letušky nebo stevardi? Jak na co? Letušky jsou super holky a stevardi jsou super kluci. Jako já musím říct, že tenhle rozstřel... Musíš se zeptat, na co letušky nebo stevardi? Oba dva jsou... No tak na co? Na to, v čem se ptám v červené zóně? Bulvárek červené... trošku. Červené Bulvárek? Zóně asi... No dobře, tak se zeptám stevardi, bruneti nebo blondýni? Takhle, no to já nemůžu říct jako blondýni ani blondýnky, protože by mě doba zastřelili. Takže dobré, beru to jako letušky a blondýnky. Beru to jako letušky, už jsem to pochopil, mě to chvilku trvá, ale stačí ťuknout a ono to dojde. Tak, Rostě, prosím tě, pojďme, rozjedeme to. No, v tomhle tom jsi obstál, odpověděl jsi, takže víme, že radši čaj a vlastně pak... Všechno a nic. Já kafe vůbec nepiju, ale vůbec. Vůbec. Vůbec, no. Je to smrdí. Třeba Rostě, nice, old school watch. Tuzex nebo Vexlák? Tak tohle to je prosím, echt Vexlák. To je z Jakarty za $15. Originál za $15 Casio. Dáme další otázku. A tady máme třeba Petr Předota, Skyvan nebo Andula? Hele, za mě Andula. Jako, ani v jednom jsem neletěl, pokud se budeme bavit o Antonovu, o AN2, tak to bych si strašně rád chtěl někde natočit, jak to vypadá. Ale Antonov za mě. Jsem na tvém YouTube kanálu, jo. Wow. Dám si tady nějakou pěkný podcast nějaký. No tak to mě teďko dostaneš. Jestli chceš slyšet, co řekl Peťa Garaj, pilot Dreamlineru v 38. minutě a 15. vteřině. Ne, vůbec ne, ale protože jsme v červené zóně, tak se ti chci zeptat na jednu takovou, kde to bylo, moment. No, ty budeš povídat, já dám jiný ještě ten. No, půjdeme rovnou do tuhýho. Jedi do tuha. Tady to bylo těsně předtím, otázka do červené zóny. Kde to bylo? Dotaz do červeného semaforu.
Přečti si ho sám, prosím tě. Dotaz do červeného semaforu. Co sex v letadle, když jste i s partnerkou fanoušci létání? Zajímavá otázka. Slyšel jsem na to několik názorů. Za mě osobně nic takového nikdy neproběhlo. Asi je to věc, kterou bych asi... Já bych podobnou věc nevyhledával. Znám většinu lidí, nebo respektive znám dost lidí z letectví, z posádek, kteří to mají podobně. Jako tam není o co stát prý, jsem slyšel. Aha. Ah, výborně. Už jsem našel to video, který jsem chtěl, takže si znovu tady nazdílím. Mám to z doslechu. To není z osobní zkušenosti, ale z doslechu. Tak, to je zrovna pěkná momentka. A tady jsi měl rozhovor se Zuzanou Piklovou. No jo, Zuzka. A otázka, jestli spí piloti s letuškama. Ne, tak tu jsem samozřejmě zaznamenal, ale nebudu jí pokládat. Ale Rostio, prosím tě, ten gaučíček tady v tom rohu, v tom tvý kanceláři, mě to evokuje, co se všecko vlastně jako natáčí v té tvé kanceláři, kromě těch podcastů. Hele, já tě zklamu, ale natáčí se tady jenom podcasty a voice-overy pro moje videa. Jinak bohužel, já v tuhle tu chvíli, já jsem si předělal i ten kancel a jak ho tam vidíš, tak on už takhle neexistuje, protože já mám teďko stůl vlastně uprostřed místnosti a sedím vlastně úplně z druhé strany. Možná diváci za mnou vidí stěnu, jak je sklopená, a to znamená, že já jsem úplně v jiném úhlu a já teďko sedím, dá se říct, u té ledničky, tam jak je vzadu taková lednička, tak já sedím u té ledničky a koukám se směrem na aktuální, jako kdybych se koukal třeba na tu Zuzku v tuhle chvíli. A tam mezi tím je stůl, takže ten gauč je v tuhle tu chvíli tak zasekaný, že i kdyby na tom chtěl člověk něco dělat, tak prostě si způsobí spíš nějaký úraz, než že by si tady zažil něco hezkýho. No, ale není to škoda? Hele, to je gauč, který mi věnovala moje teta a který má... Hele, šetřím, no, tak co chceš? Chudej umělec. Věnovala mi ho teta a ten už má za sebou tak jako hodně, ten má hodně nalítáno, ale myslím tím, že na to člověk sedne, už na to musím sehnat i nějaký potah nový. Bohužel. Dobrá, no, tak... Já se omlouvám, že jsem zklamal, ale... Já bych třeba radši, kdyby si radši neodpověděl. Mohlo to zůstat jako vyset ve vzduchu, mohli jsme si škrtnout jeden bod a všichni nevím, mohli být... To máš ještě otázek, to musíš za mě mávnout. Všichni mohli být spokojení. Pojďme dál, dáme si nějaký další dotázeček. Tak, pojďme na ty média. Ale média. Pojďme do kolegů. Český letecký mediální trh. Úroveň médií, úroveň novinářů. Moje zkušenost. Většina novinářů neumí se domluvit pořádně. A i co panuje, řeknu všeobecně v zahraničí mínění o východoevropských, ale samozřejmě i českých leteckých novinářích. Přemýšlí jen, kde by se najedli. Vždy jsou nevkusně oblečeni, potí se, smrdí a samozřejmě se s nějakou průkazkou dobývají nebo snaží se dobývat prostě do různých šalé, Airbusu, Boeingu a tak právě kvůli výše zmíněnému. Tak jaký je tvůj pohled na nás? Jasně, hele, z toho, co jsi vyjmenoval, tak jsou to všechno věci, na kterých se dá pracovat. A otázka je, jestli ty lidi na tom chtějí pracovat. Já předpokládám, že tvoje zkušenost bude většinou plynout z novinářů a dejme tomu reportérů nebo redaktorů, kteří jsou zaměstnaní v nějaký redakci, nějaký televizi. A většinou tyhle lidi k tomu letectví nemají žádný vztah. Ty prostě jeden den jdou natáčet letadla a druhý den natáčí nehodu na dálnici a třetí den natáčí v květinářství, jak zrovna, pardon. Zase něco letí. Ne. Tady jenom zvuk jsem vypínal. Tak další den natáčí prostě v květinářství, jak mají úžasný kytky. Tyhle lidi, to je problém. Těch se nezbavíš, pokud nemáš čistě profesionalizovaný média a profesionalizovaný zpravodajce, tak to tam bude pořád.
Já teda osobní zkušenost ze zahraničí mám takovou, že měl jsem štěstí, že jsem byl v Toulouse a byl jsem v Londýně na dvou moc pěkných akcích. A na ty akce jsou vlastně novináři zváni. Tam už se normálně třeba nedostaneš. Tam musíš vlastně mít nějaký médium, musíš něco tvořit, musíš mít i tu přidanou hodnotu, nejenom, že seš nějaký člověk, co točí pro, tady já nevím, třeba CNN Prima News, že jo, kdo to dneska zná, ale pokud tohle máš, tak oni tě pozvou. A oni tě zvou mezi podobný lidi. Takže tam se ti třeba nestane, že tam na takovýhle lidi narazíš, na lidi, kteří tam vlastně nechtějí být. Jo, tam jsou všichni lidi, co chtějí být. A to je velký rozdíl. Samozřejmě zkušenost tady v Čechách je... To je horší, protože tady není vlastně ten segment. Tady vůbec jako není, neexistuje letecký segment, tam to dělá pár nadšenců. Prostě děláš to ty, dělám to já, dělá to pár lidí, máš tady třeba Flying Revy, máš tady pár podobných projektů, který na tom pracujou. Všechno jsou to rozdílní média, že nejsou stejný, jako kdyby jsme tady prostě, kdyby tady bylo pět youtuberů, tak se předháníme, kdo bude lepší, kdo bude mít prostě lepší obsah, kdo bude líp oháknutý. Je to vlastně úplně to samé, jako když máš business. Prostě když nemáš konkurenci, tak nemáš vlastně nějaký postup, nemáš nějaký progres. Takže teď je to vlastně na nás, jak my to tady vytvoříme a my můžeme vlastně nastavit i nějakou tu tvář tomu, jak by se to mělo dělat dál a jak by k tomu měli přistupovat ostatní. Nicméně, třeba na akci, já jsem byl slavnostní vyřazení Jaku 40 z letky Czech Air Force od armády. A taky prostě přijdeš tam a vidíš tam, že se tam sleze půlka armády, jdou se tam rozloučit, jsou tam veteráni, jsou tam lidi, kteří prostě pracovali 20 let, brečejí tam u toho letadla a vedle stojí prostě kameraman, co tam má tepláky. Jo. Takže jako určitá úcta a respekt vůči té akci nebo hodnotě té akce, záleží, každá akce má jinou hodnotu, tak to tady ještě chybí. No. Jako nechceš, aby ty lidi se oblékali, jako když jdou natáčet s premiérem, s prezidentem, ale aspoň nějaký základ by to prostě chtělo. No. Sám jsem měl tu čest vlastně poslední léta být na mnoha prestižních airshow v Paříži, ve Farnborough, v Ázii, v Berlíně, v Moskvě a na dalších. A musím říct, že samozřejmě zkušenosti, když se prostě někteří kolegové i z té letecké branže dobývají do českých stánků a firem s tím, že jsou to Češi a že opravdu potřebují dostat napít nebo si tam schovat tašku, anebo prostě vždyť jsme Češi, byla pro mě otřesná, tak doufám, že ji třeba nemáš zasaž takovou a že je třeba i tvojí snahou trošičku kultivovat to prostředí a být nějakým vzorem. Já bych asi úplně neříkal vzorem, i když ono ty lidi, o kterých se bavíme, tak tohle nesledujou a nikdy sledovat nebudou. Já mám zkušenost třeba úplně obdobnou, úplně to samý, je třeba v show businessu. Těm lidem se říká holubí letka. To jsou lidi, kteří prostě někdy dostali nějaký IDčko, jakože pres, jakože novinář, a oni takhle obrážejí různý akce a přesně jdou se tam najíst. Jo? On je statusem nějaký novinář, on nic netočí, nic nefotí, nic nepíše, ale má kartičku a prostě jde na nějakou akci show businessovou a jde se tam prostě najíst, jde se tam pobavit a pak jde domů. Většinou jsou to třeba i lidi důchodového věku, takže to je prostě jako paradoxní, jo? Takový člověk přijde na modní přehlídku. A to je všude, prostě nevymizí to. My se musíme snažit, aby ty lidi kolem nás, kolem lidí, co vlastně to baví, mě to baví, tebe to baví, další to baví, tak my potřebujeme inspirovat ty lidi, kteří jsou v našem okolí, aby k tomu přistupovali podobně, ne-li prostě stejně. My je musíme inspirovat a paradoxně, vždycky je to jenom otázka času, než přijde někdo jiný, někdo, kdo bude lepší než ty, někdo, kdo bude lepší než já a oni nás předběhnou. My teď musíme prostě najít ty lidi, který inspirujeme a který potom budou zase inspirovat další. A musíme ale inspirovat tou správnou cestou, jo? Protože máš v onlineu velké množství lidí, tvůrců, kteří dělají
fakt špatný obsah. Jo? Obsah, co nemá žádnou hodnotu, co nemá žádnou informaci, ale ty lidi na to prostě klikají, protože to je tak blbý, že na to prostě klikne každý. My si musíme dávat vlastně na tohle pozor a musíme prostě na tom pracovat, aby ty lidi, co přijdou po nás, nebo s náma, nebo za náma, aby měli stejné smýšlení, aby prostě se rozvíjeli sami podle sebe, ale aby to mělo prostě aspoň hlavu a patu a nějakou úroveň. Co by si, Rosťo, udělal, a to je zase třeba moje zkušenost, po té, co jsem se začal třeba snažit vystupovat jinak než kolegové, když jsem potom přišel někam, a bylo to třeba někde opravdu v zahraničí, na nějakou českou party, a jeden z poměrně významných manažerů říká, a média se přišla najíst. Jak by si zareagoval? To je těžký, no, tak jako záleží, za jakým účelem tam jdeš. Asi pokud bych měl jít mezi lidi, co automaticky takhle smýšlej o médiích, tak už to pro mě by byl, když to řeknu, zvednutý ne palec, ale bylo by to pro mě výstražný znamení, že ty lidi o těch médiích nemají úplně valný hodnocení a že se třeba ani o tu scénu nezajímají. Jo, přesně, to je třeba přesně ten případ toho youtuber. Jo, drtivá většina lidí, když řekneš youtuber, tak si nepředstaví zase úplně tak jako pozitivní věc. Ale na tom YouTube je spousta tvůrců, kteří nemají 100 tisíce odběratelů, oni mají 5, 10, 15, 20 tisíc, ale oni dělají skvělé věci. Jo? A přesto točí na YouTube, lidi jim říkají youtubeři a o těch se neví. Já jsem viděl prostě jednoho klučinu, který rozbaluje deskové hry a ukazuje lidem, jak vypadají deskové hry. On se tím prostě živí, má pár tisíc odběratelů, má nějaký sponzory na Patreonu a to je přesně ta cesta, kterou se správně vydávají. Ale když ten člověk, za kterým jdeš, má už předem nalinkováno, že média to jsou prostě ty špatný, nebo média to jsou ty, co se jdou jenom najíst, tak je otázka, jestli s tím člověkem bych si měl třeba vůbec co říct. Jo? Dopadlo to podobně. Otočil jsem se o 180 stupňů a užil jsem si krásný večer v Londýně po vlastní ose. Ale já ještě, jestli můžu k tomu dodat, jo, ono to má ještě druhou stranu mince, protože se setkávám se zase spousty subjektů, lidí, ať už i firem, kteří třeba nevědí, jak tohle uchopit. Oni by třeba něco podobného chtěli. Oni by chtěli natočit, někde být vidět. Oni vědí, že se do televize nedostanou. Oni vědí, že prostě pro ně televize je obrovská meta. Ale jsou to třeba menší firmy, nebo jsou to přesně vyrábějí něco dobrýho pro letadla. A to není. Bavíme se o leteckém segmentu, tohle jako globálního. Ale je o nás, aby vlastně my jsme naučili, když to řeknu, nějaký potenciální klienty nebo partnery, budu říkat spíš partnery, protože ten klient platí, partnery, naučili a vysvětlili, jak k tomu mají přistupovat a vlastně co jim ta spolupráce, když to řeknu, s tebou nebo se mnou, co jim přinese, protože oni to nevědí. Oni to budou vědět a oni to poznají až ve chvíli, kdy vlastně něco uděláš. To je to, z čeho, když to řeknu, jsem já teďko začal žít, že mě až teď na konci roku se podařilo taková věc, že já můžu někam napsat, těm lidem můžu poslat video, často už třeba o mě vědí, nebo se s někým bavili, dostal se k ním třeba podcast, tak už vědí a už vědí vlastně, kam můžou jít, co můžou vlastně vidět, co můžou jako dostat a ty jim vlastně už jenom dáš, když to řeknu, nějaký koncept, řekneš, jo, pojďme spolu natočit reportáž. Teď jsem se zrovna bavil s výcvikáčem tady v Praze, že natočíme něco o Maxu, jak se bude vracet na nebe. Oni tam mají super simulátor, který musí projít každý pilot, co půjde teď na Maxe. A tak jsem jim napsal, že jo, bylo by fajn něco natočit, bude to určitě zajímavý, jo, napíšeš prostě e-mail, 4 odstavce, co to má splnit, cíl, blablabla. Bla, bla. A za půl hodiny mi paní volá, že super nápad, že se na to těší, že ví a že chtějí a že to musíme realizovat, že teda teď mají třeba odstávku, ale že to uděláme za týden, za dva. A to je přesně jako to, co vlastně musíme dělat. Já jsem jim před půl rokem, před rokem naznačil nějakou cestu, ukázal jsem jim na to přesvědčit. Musíš tedy přesvědčit, aby s tebou něco udělali poprvé, pak ty dostaneš šanci, musíš to dobře udělat, musíš to dobře realizovat a ta věc musí mít úspěch. Jakmile tohle to se stane, tak pak se ti otvírají dveře dál a dál a dál. A tohle je na nás, aby prostě my jsme tu mediální scénu zase zlepšovali a opravdu vysvětlovali těm lidem, co my jako v online tvůrci, jim můžeme přinést a co jim televize přinést prostě nemůže.
Dobré, já nemůžu slíbit, že nebudu při večerních vysíláních ve svém to. Studiu popíjet pivko nebo nějaké jiné, jiné dobroty. Dotaz na tebe od Ondřeje Hrubého. Ondro, dávej. Vnímáte nějakou... Tak si to přečti. No, jasně, já si napiju zatím. Dej si. Vnímáte nějakou degradaci pilotů a letušek? Někde jsem slyšel, že ještě před covidem, že piloti jsou vnímáni tak trochu jako řidiči autobusů a letušky jsou spíš jen jako servírky. Ono možná někdo to nikdy říkal, ale ty lidi, to jsou většinou lidi, kteří neznají tu realitu. Nedá se přirovnávat letuška k servírce a nedá se přirovnávat pilot dopravního letadla, jakýkoliv letadla, s řidičem autobusu. Ano, jako řidič autobusu člověk musí splnit nějaký, musí projít autoškolou, musí mít nějaký jízdy, testy musí udělat v pohodě. A ten pilot dopravního letadla se rozhodnul pro životní krok, vzal všechny většinou svoje úspory, nebo si na to půjčil, zastavil barák, aby dostal papíry a řekl si v 25, hele, tohle bude prostě můj život, dávám je to prostě all in, není cesty zpátky, budu pilotem, musím být pilotem, chci být pilotem, investuje do toho svůj čas, svoje peníze a pak lítá. Co se děje potom už v tom kokpitu, a za volantem, to se nedá jako porovnávat, to jsou jen takové, když to řeknu, hospodský řeči. Nemyslím si, že by se piloti nebo letušky urazili, oni jsou na to zvyklí, oni tohleto trpějí v mnohem větší míře a někdy třeba i vulgárnějc. Měl jsem tu možnost vidět třeba, co letušky a stevardi musí znát, co musí umět, aby mohli pracovat na palubě. A ano, my většinou vidíme, že buď prodávají nějaký duty freečko, nebo že nalejvají vodu, dávají nějaký snack, ale to je to, co vidíme, ale ne to, co oni umějí. A spějí teda ty letušky s těma pilotama? 100%. Ale nejsem pilot, nejsem letuška, ale ano, můžu potvrdit, že to taky. A zase si mi neutek z té odpovědi. Já myslel, že aspoň řekneš, že udržíš jako nějaký dekorum a řekneš, na to nebudu odpovídat. Odpovím na to z tyho tušky s pilotem. Prostě jako pecký bulvární youtuber. Všecko já bych to dal do propálí. Jestli víte, Mirek Hoda dotaz, jestli víte kam a do jakých profesí přecházejí nevyužití piloti? Míro, znám pár kluků, pár pilotů, co jsou mladší ročníky, tak ty v tuhle chvíli někteří vyčkávají, protože zase ta doba, kdy jsou na zemi, není tak dlouhá. Ano, ono se to může zdát půl roku, ale oni mají někdy třeba domluvu s airlinkou, že když se to za půl roku zase rozlítá, že oni je vezmou zpátky, že budou první prostě, co se budou vracet. Takže někteří z nich, ti, co prostě si to můžou dovolit, co mají našetřeno, tak buď třeba dělají nějaký, čtou hodně, jsem slyšel, někdo se přeučuje, někdo rád surfuje jenom na netu. Třeba pokud byste chtěli slyšet příběh toho kapitána Airbusu A380, Davida Vecla, který taky ztratil práci ze dne na den, taky se s tím vyrovnal po svým, ale to je spíš o něm, aby ti o tom řekl, lítá, našel si nějakou alternativu. Pak máš tady samozřejmě lidi, kteří třeba se rozhodnou a odejdou do důchodu, že si řeknou, tohle už mám zapotřebí, mají možnost buď předčasného, nebo prostě si tam jako skočej. A máš lidi, kteří se smíří s tím, že asi dlouhodobě nic dělat nebudou a to jsou příběhy známý i z internetu. Často se stane, že třeba rozváží, dělá řidiče třeba nákladňáku nebo rozvážková služba. A to je, dá se říct, jediný, co člověk i v dnešní době může na trhu najít. Jo? No, když chceš najít nějakou práci, jakoukoliv, v téhle době, tak to prostě je téměř unreal. A ještě pilot, když pošle někam svoje CVčko, tak mi věř, že pokud to není nějaká pozice, kterou má od známého kamaráda, tak často ty piloti se dozví, že jsou na tu pozici překvalifikovaný. Jo. Znám i příběh, dostal se ke mně přes Instagram, psal mi právě nějaký kolega, že takhle jeden pilot tady v Čechách prostě byl na tom tak špatně, že žádal práci i u Amazonu a i tam ho odmítli. Jako já to chápu. Jako proč by Amazon měl brát pilota, který má tak vysokou kvalifikaci, kterým pravděpodobně uteče, když tady máš spoustu lidí, kteří, když to řeknu blbě, jediný, co umějí, je házet balíky. Zažil jsem...
Ještě povídej, povídej. Můžu v rychlosti? Samozřejmě. Co se týče stevardů letušek, tak třeba když jsme se bavili, tady si ukazoval fotku Zuzky Piklový, tak i holky, vlastně dá se říct, kolem ročníkově kolem ní, nebo co byly nabraný kolem ní, tak ty o tu práci taky přišly. Takže ty zkoušely všechny možný způsoby. Já doufám, že se na mě neurazí, ale v tuhle tu chvíli se uchytili nebo dočasně. Někdo vypomáhá v kavárně, někdo vypomáhá v autosalonu, někdo vypomáhá na recepci. Nicméně se všema, co jsem se kdy bavil, tak všichni doufají v to, že do toho letectví se budou moc vrátit a že to, co teďko dělají, tak je jenom dočasný. Je spousta případů právě starších pilotů, kteří třeba uvolňují místo těm mladším, i když by třeba mohli létat ještě několik let, ale že třeba i kolegiálně to berou, potřebují teď ty kluci, který mají rodiny, který mají závazky a který třeba ještě nemají ten výcvik ani splacený, tak prostě potřebují dostat prostor oni. A skutečně ta komunita těch letců je taková, že já už mám své odlétáno a jdu prostě stranou uvolním místo mladším. Mě to až skoro dojelo. Je to super, samozřejmě není to tak všude. Znám taky případy ze světa, kde ty aerolinky si vytvoří, dejme tomu, nějaký seznam lidí, ne úplně podle toho, jak dlouho třeba tam jsou, ale mají různý algoritmy typu, kolikrát ten člověk marodil, kolikrát si vzal sick day, kolik měl požadavků na změnu. A vyjdou si takovýhle list a pak těm lidem prostě nedají na výběr. Jako řeknou jim, odejdeš nebo odejdeš. Jako jo, a nedají ani tu možnost. Někde je ta možnost, že to třeba nabídnou nejdřív těm starším, že jim to řeknou slušně, což je asi nejdůležitější v této době, chovat se i vůči těm posádkám a těm zaměstnancům, všem, bez ohledu v tom letectví, chovat se k ním slušně, protože často ty zaměstnanci přesně tu aerolinku, nebo to letiště, nebo ten handling, oni je tvořej, bez nich to prostě nejde. A někde to o té slušnosti je, někde to bohužel není, ale tam, kde to funguje, přesně jsou tam lidi, kteří si řeknou, udělal jsem pro tu firmu všechno, co jsem mohl, teď už jí prostě nepomůžu. Teď jsou tady další, kteří prostě přesně mají ten drive, který jdou nahoru, prostě půjdou za tím zuby nechty, nebudou jim vadit dvojáky, když poletějí s ATRkem třikrát za den do Frankfurtu a podobně. Jo. Takže tohle s tebou souhlasím, že ta kultura, co tady zažíváš, co si zažil ty ten příběh, no ty příběhy, tak to je zatím dobrý. Mohlo by to být horší. Já se teď směju, i když možná ne na pravém místě, ale vidím tady nějaký další komentáře. Máme za sebou už vlastně víc než 2 hodiny vysílání. Kolik musíš být doma, Rosti, jo? Kolik mám večerku, tak čekaj, ona mi za chvilku přítelkyně napíše, v kolik mám večerku a já ti to přečtu. Ale máme tady samozřejmě prostě ještě. Pojďme dál, Ondra Hrubý, Mirek dál. Hoda, skvělé díky. Standa Plášil tady psal něco jako, že 23 hodin do 23 hodin, haha. Jo, ano, jo, máme 23.08. Ale přátelé, to je taky na vás, pište dotazy na Rosťu, protože mě už pomaličku dochází taky fantazie, den je dlouhej. Abych na tebe nevytasil nějakou červenou otázku taky. No, můžeš takhle, tak já bych samozřejmě mohl mít tady ty obecní nejpikantnější historky z natáčení, ale mě tady jsem se usmál jednomu dotazu, zase se mi to tady někde ztratilo. Taky už nevidím tolik, ale... Ty ještě jak jsi byl... toho Kunovického muzea, než to najdeš. No, klidně. Musím říct, že přesně člověk typu Martina Hrabce. Martin Hrabec je strašně super člověk, který se o to muzeum stará a je to nadšený. Je to doslova blázen a díky té partě kolem něj vlastně se třeba zachránilo to vládní tůčinko. Jo. Prostě bez těch lidí bychom ztráceli historii. A já fakt jako musím říct a musím i poděkovat takhle do těch Kunovic, protože jsem tam zažil, ta reportáž, co jsme natáčeli, byla fakt skvělá. A teďko se vlastně postarali o záchranu, spolupodíleli se na záchraně dalšího takovýhleho podobného letadla, ne tak velkého. Nech mi to na ten pátek. Jo, už jsem. Ale je to úžasný, že prostě takovýhle lidi tady jsou mezi náma a existují. A jasně, někdy prostě to mají těžký, jako my to máme taky těžký. Ale já jsem rád, že když prostě můžu do těch Kunovic zavítat, tak už teď se těším, až tam příští rok zase pojedu. Byl tady dotaz, já ho teď nemůžu najít. O, už to tady mám.
Když ne pilot, chtěl by být rozťat třeba steward? Hele, to je další úžasná otázka, ale já jsem ten typ člověka, který se rád podívá. Tohle mě právě naučil ten náš první pořad, co jsme dělali do televize, který se jmenoval Těžká dřina. My jsme někam přijeli, my jsme viděli, jak ty věci fungují, my jsme si je vyzkoušeli a pak jsme jeli dál. To se mi na tom líbilo a řekl jsem si, že u toho letectví bych to mohl trochu jako prohloubit, ale u toho to zůstává. Já v tuhle chvíli si nedokážu představit, že bych se píchnul do jedné práce, do jedné pozice a dělal to samý dokola. Mě na tom mým koníčku mě vlastně baví ta rozmanitost, to, že každý den si můžu dělat něco jiného, že prostě když mě něco nebaví, tak dělám něco jiného. Když prostě mě nebaví podcasty, udělám reportáž. Když prostě mě nebaví nic, tak zavolám někomu přesně z letectví a jenom se jako popovídáme, baví mě prostě pustit si stream a probrat tady s tebou právě i tu situaci, protože teďko není lehká pro nikoho a je potřeba se k tomu postavit čelem. Takže ne, ani steward, ani letuška zatím. Hele, nikdy neříkej nikdy, to je zase jako důležitý říct, že nikdy neříkej nikdy, ale teď ne. Tak gauč jsme probrali, nějaké pikantní historky ze zákulisí velkého letectví. Už my jsme asi nevyhrabali. Je pikantní, no, já jako, ono, historik je spousta třeba, ale otázka, co je pod pojmem pikantní, no, jestli nikoho načapanýho nikdy s nikým ve šmajch kabinetu, tak to se mi nestalo. Já spíš mám takový ty technický, faktický třeba faily nebo komplikace, který člověk zažívá a nevím, jestli to tak pikantní. Bál ses třeba někdy, a to myslím třeba zcela upřímně, protože já jsem se třeba už i několikrát bál v dopravním letadle, přestože jsem sám sportovní pilot všeho možného, tak jsem se bál, protože jsem měl takový dojem, že vím v té chvíli o tom, co se v tom vzduchu děje, víc než ten pilot. Tak třeba bál ses někdy ty skutečně třeba na nějaké své cestě, že by to nemuselo dopadnout? Já musím říct, že na tohle se mě asi ještě nikdo nezeptal, ale abych řekl pravdu, tak já jsem se asi nikdy moc nebál, respektive já to mám třeba schovaný za tím, že ve většině případů, když točím třeba něco náročnějšího nebo něco, co by mohlo být nebezpečný, tak já jsem vždycky s kamerou a koukám do kamery a já když prostě se věnuju a soustředím na tu kameru, tak se soustředím na tu situaci a já prostě přemýšlím třeba, co mám natočit, ale nevnímám tu situaci jako celek, jo? Že prostě já nevnímám, že je nějaký problém. Mně se něco podobného stalo, když jsme točili pilotní díl do kokpitu a já jsem točil a letěl jsem s Petrem a s Monikou Bezděkovými. Bezděkovými, ano. Takže tím je taky zdravíme, pokud ano, by se to taky doneslo. A Petra a Moniku. S jejich Twin Beachem jsme letěli z Prahy z Letňan až do Duxfordu, protože tam měli údržbu každý rok pravidelně, než si to převedli sem. A my jsme letěli přes kanál, prostě letíš přes vodu. A víš, že to letadlo je jako starý, jako to je letadlo z druhé světové války, jo? To prostě není žádný mladík. A teď si jako řekneš, tyjo, hele, kdyby ti vysadil prostě motor, ty to tam jako nedoletíš ani tam, musíš sednout na vodu, OK. A teď si říkáš, tyjo, to letadlo asi úplně není jako tak jako bezpečný pro tyhle případy. Zas na druhou stranu, když to vysadí někde, kdekoliv jinde, tak to dokáže přistát na louce, to i do lesa to pošleš, je to v pohodě. A tam byl takový moment, kde přesně někde před vodou začal vypadnul generátor, kde se přestala prostě dobíjet baterka. A já tam přesně s tím foťákem a točím a detail a jak tam Petra a Monika prostě mezi sebou komunikujou, ono to bylo i v traileru, potom jsem to nadával, že přesně mě vypadlo rádio a mě taky a tady to nefunguje a teď zjistíš, co nefunguje a tamhle to nefunguje a já prostě všechno tam točím a až přistaneme, tak zjistíme, že tam vlastně jako byl třeba nějaký problém, jo. Tak mě tohleto chvilku trvá, než mi to dojde, ale v ten okamžik, kdy třeba jsem v tom letadle, tak to nic takového jsem tam nikdy neměl. Ale mohl bych ti na to neodpovědět taky. Ne, zatím si vedeš skvěle a jak jsem řekl, že budeme končit, tak přišli hned zase další dotazy, tak pojďme rychle, jo? Já to budu zkracovat. Pojďme rychle, protože
Já pak, když vidím ty záznamy, oni mají fakt jako 2,5 hodiny, tak to je taková škoda a beru to jako svoje selhání, že to nedokážu prostě tak jako zkrátit, ale ty mě chceš trumfnout. Ty mě chceš tak prostě trumfnout normálně. Ne, to Standa, když kupuješ letenku, tak jedině u okýnka. No, to je super otázka. Ono jako u okýnka dneska už jako letenku nekoupíš. Jako můžeš koupit, nevím, jestli vůbec se dá koupit. Jestli má ČSA nějakou prodejní kancelář se Smartwings možná na letišti, ale všeobecně jako ticketingové stanice nebo ticketingy, tak to je, dá se říct, dneska rarita. Už ani v Praze vlastně Emirates tohle to zavírají, Katarci myslím, že tohle neměli. Jako je tady možná přesně jedna prodejna na letišti, kde se združují všechny aerolinky, ale jako ne, jako u okýnka nekupuju nic nikdy. Nějaký, takhle, já si myslím, že Standa myslel, jestli když si bukuješ místo, jestli si kupuješ spíš místo u okýnka jako kameraman. Totálního, takže to bys měl škrtnout jeden semafor, hele, za tohle. U okýnka samozřejmě. Dáme mu jeden dolů. Ale musíme, no. Dáme? Dávej to tam. Tak to je poprvý, hele. Kurňa. Hele, samozřejmě okýnko u mě vede za každého okolností. Další otázka, tady jenom poděkování a hlavně Honza Šponer, taky skvělý letec a kamarád, byli jsme spolu několikrát v Číně na těch sladko, kyselo, hořko slaných misích, děkuji vám oběma, taky děkujeme. Já tady nebudu dělat reklamu, já se jenom přiznám, že tady s Číňanama jsem taky točil, nejsem na to úplně hrdej, China Airlines. A to tady stahuju, to jsou takový ty pásky, co člověk dostane, když se zahojí linka. Tak tady se přiznám Hainan Airlines. To je fešák. No jo. Tak, hele, všichni jsme s nima někdy něco dělali. To je fešák. Je to historie. Další otázka. Tohle to je, ale to mi přijde zajímavá, užitečná otázka. Zajímal by mě tip, jak hledat zajímavé lety, letenky, po případě, jak se dá dostat, pokud vůbec, na jump seat. Já začnu asi od konce na jump seat. Na jump seat se dá dostat, pokud se člověk nechá zaměstnat u aerolinky, tak nějaké aerolinky umožňují přepravu vlastních zaměstnanců. Když je letadlo plný, tak pokud to kapitán dovolí, tak může dát i sedačku na jump seatu. Samozřejmě to je aerolinka od aerolinky jiný. Jinak než být zaměstnán nebo být pilot nebo jakákoliv osoba v aerolince, tak je to extrémně komplikovaný. Většinou to přesně bývá v rámci nějaký spolupráce, že někdo přesně, kdyby si ty napsal na Smartwings nebo prostě ČSA, že s tím chceš natočit let, že to zasáhne tolik a tolik lidí a že jim ty materiály dá, že za to nic nechceš, tak tě tam třeba pustí a ty si proletíš jeden let tam a zpátky a máš to, ale že by člověk jako z ulice nebo že by člověk, co si může koupit letenky, se dostal do kokpitu, je dneska téměř nereálný. To je to nejde. A pak je tam ta druhá otázka na ty letenky, zajímavé letenky. Já se přiznám, že jsou na něco podobní servery, které se věnují, ale většinou to je o tom, že ty zajímavé letenky se dneska hodnotí podle třeba ceny, kde jsou to různý error fairy, kde máš linku, teď prostě plácnu, že by si doletěl z Prahy do New Yorku za 3 000, nebo když máš prostě někde business class nebo firstku za 15-20 tisíc, tak tohle to většinou takovýhle letenky se loví v rámci leteckých nadšenců a bláznů, tak tohle to je nějaká cesta, konkrétně neřeknu, já na tom moc se na tom nepohybuju na těch serverech, ale určitě taky existují. A pak je teda ještě třetí varianta, kde já jako letecký nadšenec chci doletět na nějaký konkrétní místo a není to o tom, že si lovím letenku, ale prostě přesně, chci na Luklu a musím se tam nějak dostat a prostě teď řeším, jak se tam dostat a třeba řeším, jak nejlevnějc, tak každý večer prostě projíždí servery, jestli není nikde nějaká akce a je to piplačka, takže není na to univerzální klíč a záleží opravdu, jestli je to zajímavá letenka, zajímavá destinace, pro každého je to něco jiného. Rosťo, já už začínám pomaličku smrdět, jak pravý český novinář.
Ale já tak mám se ještě tady taky chybě potím trošku. Dvě červený ještě mám. Kdyby si měl možnost vybrat a nemusel by si řešit náklady, soukromý let v biznise, v nějakém business aviation, nebo komerční linka? Já v tuto chvíli jsem nastavený spíš na to dopravní letectví, než na ten business jet, takže pro mě je větší zážitek určitě nějaká zajímavá komerční linka s zajímavým letadlem, nebo úplně nejzajímavější jsou, když to řeknu, první lety, nebo takový ty vyřazovací lety, kde prostě to máš na poprvý nebo naposled. Takže tohle bych si určitě vybral víc než business jet. Mám tady ještě nějaké další dotazy, ale od lidí, kteří se začali dívat až teď. A to je právě ta chyba, že jste se nedívali od začátku, přátelé. Pust si to ze záznamu, teď možná ještě do půlnoci se budeš moc vracet. Zítra bude jenom první polovina rozhovoru zveřejněná a celý rozhovor v průběhu času, se k němu třeba vrátíme, ale celý rozhovor bude k dispozici na této adrese pro naše podporovatele. Ta nejnižší částka předplatného, kde získáte všechno, je 2 eura měsíčně, což není zas taková... což není zas taková hrůza a oceníte tím. Samozřejmě můžete si vyhledat i Rosťu na www.patreon.com, má tam taky svůj účet a tenhle příspěvek neberte jako, že na tom chceme nějak rejžovat. Je to takový další like pro naší práci a samozřejmě každého toho člověka, který tímto způsobem je ochoten ocenit naší práci, tak si vážíme a strašně nás to motivuje pro tu práci, kterou děláme, protože já to taky říkám docela často, kdybychom si chtěli vydělat velký prachy, tak tím úsilím, který je děláme, tak si je vyděláme zcela jistě někde jinde. Ale nebudeme přece dělat pořady o vaření, o módě, nebo prostě běhat někde jako krajánci s kamerou, protože děláme do letectví. Je to tak, Rosťo? To si řekl krásně. Já kdybych si chtěl vydělat peníze, tak to mám úplně přesně. Tak já si prostě začnu točit autíčka nějaký někde a začnu hned vydělávat. Ale to nechci, to mě nebaví. Rosťo. Já teď něco pustím. Ale. Ne, neboj, je to jenom... Ve semaforu Míry Orose na televizi Airzone si obstál pouze s jedním takovým drobným zaškobrtnutím, které jsi si sám vlastně ještě přiznal a vynutil, takže ti k němu blahopřeju. A teď ti dám minutku, kdy budeš na obrazovce sám a můžeš něco divákům a fanouškům letectví říct a pak se budeme loučit. Takže Rosťo, tvoje solo. Tak já asi teďko dostanu ještě tu druhou červenou, protože jsem si nic nepřipravil. Každopádně díky moc, že jste vydrželi, pokud jste vydrželi až sem. Doufám, že se vám dnešní stream líbil. Doufám, že zachováte přízeň Airzone TV a super talk show Semaforu. No a pokud budete moc, jen trochu, tak určitě můžete přispět na Patreonu, ať se tvoří dál, ať máte na co koukat. No a já se budu těšit zase někdy příště u dalšího leteckého videa. Tak, dámy a pánové, to byl Rosťa Kopecký, flyrosta.com. Co jsem já měl na srdci, i co jste měli vy na srdci, tak jsme řekli. Já doufám, že se s Rosťou nevidíme naposledy, jak tady v našem semaforu, tak někde, na place. Rosťo, já ti moc krát opravdu upřímně děkuju za to, že jsi přijal pozvání do tohoto zatím ještě experimentu a děkuji ti za tvoje upřímné povídání a za tvoje odpovědi. Strašně rád jsem tady s tebou dneska byl, byl to super stream, pro mě to bylo taky poprvý, takže díky moc, že jsem si to mohl i takhle vyzkoušet konečně někdy s někým, než jenom sám se sebou. Dámy a pánové, hostem dnešního semaforu Míry Orose na Airzone TV byl Rosťa Kopecký. Ještě jednou díky a těším se s vámi na viděnou v pátek při premiéře videa z Leteckého muzea v Kunovicích a příští úterý v semaforu od 9 hodin s dalším zajímavým hostem. Takže krásný večer a dobrou noc. Ahoj, Rosťo. Loučím se, mějte se krásně. Díky za sledování.